Takže zdaruj tady pumpiš. Tenhle díl se mi v celku by o něco víc než ten minulý. Ještě víc dostáváme důkazy o tom, že ten Dan je prostě strašný hajzl a podfukář. Potom tam vlastně Suchý říkal, že Mára se změnil a že už i Suchý ho bere jako jakože kamaráda, nebo jak to říct, a že je to její zásluhou. To bylo docela pěkný. Linka u byla docela oživená tím, že tam byla Heuš a Ludva. Ale nakonec tam byl jenom na jeden díl. Což já jsem si myslel, že tam Ludva byla aspoň pořád. A taky tu byla ta dementní, ta linka okolo toho, že vlastně Prostě se v král, chce zbojit ladu. Docela by mě zajímalo, jestli se tam ještě někdy bude řešit Lukáš Bursík a Bursíková. V tomhle dílu jsem jako s Patrikem dost soucítil. V tomhle dílu bych dal 100%, jakož byl fakt super. Takže zatím zdravím dalšího videa.